aby běhali. Pušilka je na papády a ošiška na divári a úška na slyšeli a pořádek na šukání. Máme doma beranda. Mami, fotaj mne. Jo, já tě natáčím, jak čteš. Belany, tuš, belany, nůž. Takže. Hej. Tak ukaž, jak čteš. Myšiška. Myš. Potkem neblíž, nepůjdu košouku, nebo než. Vláda lety, nemá lety, nemáme, neplodáme, dobře šije, vychováme. No, super. Ještě mne furt pořád. Kolo, mlínčky, za 4 líčky, kolo se nám udělalo baš. Vezmeme si hoblík pírku, zachlájem si ještě chvilku, až to kolo splavíme, tak se zaposíme. Černá myš. Černá Máry. Černá Máry, skoč do jamy. Kdo tam je? Šelt tam je. Co tam dělá? Kaši vaří. Šimí maští, kolo maští. Šimí lopatou, má pališik lopatou. Takže tam šlo. Hele, v Americe při tancovali 3 opiše, jedna tak, druhá tak a ta třetí všeli jak. A jak je tohle? Jak je tohle? Ukaž, Jak je tohle? Zima tu je, snížek já. poletuje. Zima. Tu je snížek poletuje. Padá sníh. Padá sníh. Pojedeme na saní.